Pozvání ke mně do studia na dálku přijal právník Robert Kocián a my se s ním dnes budeme bavit hlavně o migračním paktu. Takže já vás na dálku, pane Kociáne, vítám. Dobrý den a děkuji za pozvání. Migrační pakt je poměrně komplexní dokument a mě by zajímalo, v čem současní politici, hlavně vládní pětikoalice, nejčastěji šíří nepravdivé informace ohledně toho migračního paktu. Jaké jsou ty nejhlavnější? Tak možná začnu tou nejhlavnější a nejznámější. To je určitě dezinformování ohledně té takzvané výjimky na Ukrajince. Tam si myslím, že ministr vnitra Vít Rakušan byl už víceméně usvědčen i svými koaličními partnery, takže to už snad nestojí za nějakou obsáhlejší debatu. Ale mně přijde, že jedna z dalších podstatných dezinformací o migračním paktu ze strany oficiálních míst je třeba v tom, že je nám tvrzeno, že migrační pakt zlepší ochranu vnějších hranic Evropské unie. Ale já si myslím, že ji nezlepší, protože s ní nemá nic společného. Migrační pakt začíná tu cestu toho migranta, odkud si, dejme tomu, z Afriky, řešit až v situaci, kdy ten migrant se ocitne na území EU, tedy za hranicemi. A pak nastává nějaký takzvaný screening, čili prověřování toho migranta a nějaký další pokračující proces. Ale podstata je, že neřeší ochranu hranic, protože ochrana hranic, podle mého názoru, je takové opatření, které za hranice nepouští osoby, které za ně pouštět nechceme. Takže to je další a pak si myslím, že další taková dezinformace podstatná je, že migrační pakt zlepšuje návratovou politiku nebo usnadňuje návraty. To platí jenom do určité míry, kdy ten migrační pakt v případě některých migrantů, těch, kteří mají poměrně malou šanci na úspěch, tak říká, že 12 týdnů tuto určitou kategorii migrantů lze držet v jakémsi středisku a během toho se pokusit ten návrat vykonat. Jenomže problém je, že migrační pakt se vůbec nezabývá samotným výkonem toho návratu. On jenom říká, vraťte ho do 12 týdnů. A když se vám ho do 12 týdnů nepodaří vrátit, tak se pokračuje podle dnešní legislativy, to je návratová směrnice a její obrazy v národních legislativách, no ale to víme, že je právní úprava, která je velmi neúspěšná a neefektivní, kdy se nám daří vracet, nebo v Evropské unii cirka 20-25% migrantů, ne více. Takže se domnívám, že i informace pro veřejnost o tom, že migrační pakt zlepšuje návraty migrantů, je polopravdou a je to v zásadě dezinformace. Když se bavíme o té ochraně hranic, tak když tím pádem někdo řekne, že se to nebo že to představuje nějaké řešení, tak to, že to vůbec neřeší tu nepřístupnost, neprostupnost hranic těm migrantům a řeší to vlastně až na tom území Evropské unie, tak existuje tam nějaký bod, který by pomáhal těm státům jakkoliv peněžně nebo zřízením nějaké policejní jednotky zadržovat aspoň pár těch migrantů na hranicích, nebo skutečně tam o tom prakticky není zmínka? Tam o tom není v migračním paktu, v těch 10 právních předpisech, které byly nedávno 14. května definitivně schváleny, o tom není skutečně ani zmínka. Ochrana vnějších hranic je ponechávána na národních pohraničních strážích a na národních státech, jakým způsobem tu hranici chrání, ale Evropská unie má také agenturu Frontex, ona se jmenuje poměrně komplikovaně, a ta by se měla starat o ochranu vnější hranice. Ta potíž je v tom, že agentura Frontex to nedělá, ona vlastně ty migranty, pokud je třeba o Středozemní moře, tak de facto zachraňuje a vozí je do Evropské unie nebo na břehy Evropské unie a bohužel to často nedělají ani ty pohraniční stráže a ten klíč, ten problém leží skutečně v přebujelém lidskoprávním systému, který těmto organizacím vlastně tu skutečnou ochranu hranic ani nedovoluje.
Určitou naději možná šlo paradoxně chovat k tomu systému povinné solidarity, kde jednou z forem je právě finanční pomoc. Oni ty peníze, které ty státy budou za ty nepřislíbené relokace, tak oni poplynou do rozpočtu Evropské unie, ale bohužel to je příjmová stránka, ale výdaj, ten už se bude řídit stávajícími zase dnešními pravidly vynakládání prostředků v oblasti migrace a ty bohužel, nebo stanovisko Evropské komise, která toto řídí dlouhodobě, bohužel takové, že například nelze z těchto peněz financovat hraniční bariéry. Takže opravdu migrační pakt ani nepřímo k ochraně hranic nepřispívá. Tohle to mi zní jako to, že do rozpočtu Evropské unie díky tomu solidárnímu příspěvku, kdy se bavíme o minimálně 20 tisících eurech za každého nepřijatého migranta, půjde tím pádem více peněz, ale pokud se to řídí stávajícím pravidly, je tedy možné, že se v uvozovkách ztratí v aparátu? To ne, ty peníze by vlastně budou vázány na vynakládání nebo takhle budou se vynakládat podle pravidel dnešního azylového a migračního fondu, čili skutečně půjdou na opatření v oblasti azylu a migrace, ale ta opatření už jsou samozřejmě poměrně pestrá, takže například mohou jít na posilování přijímacích kapacit států, což obávám se může působit motivačně směrem ven z Evropské unie, ale mohou jít také, což teda, abych nebyl úplně kritický, může být pozitivní, na nějaká opatření v třetích zemích, aby například méně migrantů plynulo směrem do Evropy. Ale ta pravidla jsou formulována natolik nejasně, že předem říci, jestli ty peníze budou vynaloženy na ochranu Evropy, nebo naopak na rozšíření nebo více otevření té evropské náruče, to je velmi těžké předpovídat. Bude asi dost záviset na tom, jaká bude nová Evropská komise a jak striktní se odváží být. Vy jste ve statusech na Twitteru nebo v současnosti na X uveřejnil pár poznámek. Mě tam zaujalo třeba to o redefinici rodiny a například o záchytu migrantů na tom, kterém území, kde budou zachyceni třeba při hraničních kontrolách. Přičemž ta redefinice rodiny i tohleto by měly nějakým způsobem mít potenciál zvýšit počet přijatých migrantů i na české území. Mohl byste to prosím rozvést, tedy nejdříve tu redefinici rodinných příslušníků toho migranta a potom tedy ty záchyty? No, dívejte, to jsou samozřejmě střípky, které sami o sobě třeba nemusí být až tak podstatné, ale uvidíme, to samozřejmě uvidíme až v praxi, ale ano, budou podle mého názoru přispívat k tomu, že počet migrantů bude přibývat. Ta redefinice rodiny spočívá v tom, že ve stávající úpravě, vlastně pokud se mají nějaká skupina lidí považovat za rodinu, tak musí být prokázáno, že tou rodinou byli už ve státu původu. Dejme tomu, vypůjčím si stát Pakistán, takže pokud nějaká skupina Pakistanců nebo dvojice bude tvrdit, že jsou rodina, tak bude muset se prokázat, že tou rodinou byli už, že ten sňatek, který byl uzavřen už vlastně na území Pakistánu. Kdežto migrační pakt říká, že postačuje, že ta rodina vznikla, že byly členy rodiny před vstupem na území EU, čili ta rodina bude moci vzniknout někde po cestě, kde tedy se, já jsem tam uváděl příklad, kde dejme tomu může být jeden migrant, dejme tomu, který bude mít z nějakých důvodů lepší vyhlídky na to, že obdrží v Evropě azyl, mezinárodní ochranu, a druhý migrant, který tedy bude mít ty vyhlídky horší, a je možné, a nelze to vyloučit, že bude docházet právě k uzavírání účelových sňatků, díky kterým vlastně nejprve dostane azyl ten s těmi lepšími vyhlídkami a pak vlastně dojde ke sloučení rodiny. A ten druhý migrant, který by za jiných okolností měl poměrně nízké šance, tak vlastně díky tomu institutu sloučení rodiny a tak vlastně se k tomu azylu dostane mnohem snadněji. To je tedy to s tou rodinou. No a to druhé,
to ty záchyty. No, ten migrační pakt vlastně obsahuje institut takzvaných offsetů, jo, to znamená převádění příslušnosti k vyřízení žádosti o azyl. Což je takhle, jestliže tedy vždycky z Evropské unie musí některý stát být ten, který bude povinen vyřídit žádost toho migranta o azyl. Zpravidla je to stát, do kterého jako do prvního ten migrant vstoupí. A což jsou tedy velmi často ty jižní státy, Španělsko, Itálie, Řecko, Kypr a tak dále. No a ten offset znamená, že vlastně ta povinnost vyřídit žádost o azyl se převede na nějaký jiný stát podle nějakých pravidel. To znamená, kdyby se převedla na, dejme tomu, Českou republiku, tak určitá příslušnost k vyřízení určité žádosti, tak migrant, který tu žádost podal, tak jeho žádost o azyl vlastně pak vyřídí Česká republika. No a teď ten migrační pakt vlastně počítá se situací, co kdyby členské státy v rámci toho systému povinné solidarity nebyly ochotny přislíbit dostatek relokací. Kdyby, dejme tomu, ty státy jenom slibovali peníze, finanční příspěvky a vyhýbali se relokací. Tak pro tento případ migrační pakt obsahuje ten institut povinných offsetů a ten vlastně říká, že jestliže se nenajde alespoň, členské státy dohromady nepřislíbí alespoň 60% každoročně stanovovaného počtu relokací, tak to, co chybí do těch 60%, tak se nahradí právě tady těmi offsety. A ty offsety mají v tom migračním paktu, a teď podstatná věc je, že jestliže vyřizujete žádost některého migranta, tak na jiných místech v migračním paktu je napsáno, že ten migrant vlastně je povinen být přítomen v tom státě, který to vyřizuje. To znamená, že když takhle bude některý migrant takzvaně offsetován třeba do České republiky, na Českou republiku, tak to bude Česká republika, která bude vyřizovat jeho žádost o azyl a ten migrant bude muset být v České republice přítomen. A teď v tom paktu je vlastně taková podmínka, velmi zvláštně formulovaná, to je asi na nějakou jinou debatu, a tu podmínku oficiální místa, Evropská komise a České ministerstvo vnitra, vykládají tak, že se ten offset uplatní pouze na migranta, který v té dané zemi, to znamená v tomto v našem příkladu v České republice, je fyzicky přítomen, utekl do ní. Z nějakého důvodu utekl nebo tady byl zadržen, když se třeba pokoušel dostat do Německa. A teď tedy jde o to, že v okamžiku, kdy tedy bude docházet k rozdělování těch offsetů a zrovna na území České republiky v našich přijímacích střediscích bude určitý počet migrantů, tak vlastně až do toho počtu offsetů, který bychom byli nuceni tedy realizovat my, tak ty migranty bychom už nepouštěli dál do toho Německa, ale nechávali bychom si je tady. Je to velmi složité, ale je to vlastně institut, který v tom paktu je. Dokonce 14. května, ten týden, kdy byl finálně schválen migrační pakt, tak ten týden nebo možná o dva dny později, ale to není podstatné, Evropská komise uveřejnila poměrně rozsáhlý seznam otázek a odpovědí k migračnímu paktu. A tam je dokonce tady tento institut prezentován jako sankce vůči státům, které nebudou ochotny buď naplňovat relokace, které přislíbili, anebo vůči všem státům, nebo tehdy, kdy ty státy se budou relokacím úplně vyhýbat. Takže na základě tohoto institutu se může stát, že si budeme nuceni některé migranty, kteří by za jiných okolností byli úplně jinde nebo by někam jinam došli, tak si je budeme nuceni tady ponechávat a vlastně vyřídit jejich žádost o azyl. Oni pak budou motivováni u nás zůstat tím, že migrační pakt říká, že migrant může čerpat ty sociální dávky a další plnění pouze v zemi, ve které dostal mezinárodní ochranu, čili u nás. No a to je vlastně ta cesta, kterými může počet migrantů v podstatě natrvalo usazených v České republice narůstat. A co je kuriozní, a to jsem zrovna dneska teda publikoval, protože jsem na to, jaksi jsem se to dočetl, já už to publikuju déle, ale dneska to bylo potvrzeno, řekněme, z nezávislého zdroje a publikoval jsem to na X. Tento institut v migračním paktu v původním návrhu Evropské komise vůbec nebyl.
A dostal se tam tak, že iniciativně s ním přišlo české předsednictví. Což mně přijde úplně neuvěřitelné, že si české předsednictví nespočítalo, že toto může mít tyto dopady. A nebo, a to je horší varianta, že si to i spočítalo. Kdo určí ten počet relokací na ten následující rok, který bude muset být splněn 60%? Myslím, že to je Rada Evropské unie, ale teď je otázka, do jaké míry budou ty, které státy přehlasovatelné a do jaké míry bude muset být na tom čísle shoda. Tak ano, říkáte to správně. Určí to Rada Evropské unie, určí to na základě návrhu komise a návrhu a takzvaného vysokého fóra pro, a teď promiňte, že to neřeknu úplně, ale fóra solidarity na vysoké úrovni, protože v tom migračním paktu jsou dvě, na vysoké a na technické úrovni, ale to asi je formalita. Čili ten proces je takový, že Evropská komise přijde s nějakým návrhem, tam je právě ta povinnost přijít s návrhem minimálně 30 000 relokací a sazbou 20 000 € za neprovedenou relokaci. Potom zasedne to fórum solidarity, kde tedy ty členské státy se o tom baví, přislibují a tak podobně. Samozřejmě Evropská komise má minimum těch 30 000, může ten návrh být daleko vyšší a já myslím, že bude bývat daleko vyšší. No a potom vlastně toto všechno, čili návrh komise a přísliby členských států, dostane jako podklad pro své jednání Rada Evropské unie, což jsou vlastně, to budou ministři členských států a ti vydají takzvaný implementační akt, čili rozhodnutí, ve kterém bude stanoven počet relokací a nebo finanční částka, kterou je potřeba sesbírat a to už bude pro členské státy závazné. A ta otázka, na kterou jste se ptal, jak se o tom bude hlasovat, no bude to kvalifikovanou většinou, což je taková speciální forma většinového hlasování, kdy se musí dát dohromady alespoň, a teď doufám, že nekecám, alespoň 65% musí hlasovat státy, které představují alespoň 65% počtu obyvatel Evropské unie a 55% členských států. A co je zajímavé, když si to namodelujete, tak zjistíte, že zhruba kolik, jedna, dvě, já to tady zrovna mám otevřené, pět, sedm migračně nejzatíženějších států, které jsou shodou okolností současně ty nejmocnější státy, protože tam patří Francie, Německo, Itálie, tak těchto sedm migračně nejzatíženějších států bez problémů sami o sobě naplní jedno z těch kritérií a to populační kritérium. A pak už jen stačí někde sehnat hlasy pár malých států a vlastně rozhodnutí je hotovo. Já sam netvrdím, že k tomu takto bude docházet, ale kdyby došlo na nějakou kritickou situaci, tak je potřeba říci, že ty státy, které nesou na většinu migrační zátěže, tak mají velmi pohodlnou cestu k tomu, aby to státům, které, jako je třeba Česká republika nebo vůbec všechny státy Visegrádské čtverky, aby jim to v podstatě nadiktovala. Nemusí k tomu dojít, ale toto je matematická realita, která z těch čísel od Eurostatu jednoznačně vyplývá. To je zajímavé. Další věc, která mě zaujala na tom, co jsem napsal na X, tak byla ta poznámka o tom, že migrační pakt mění spousta bývalých evropských směrnic na evropská nařízení. Ano. Dokázal byste v krátkosti divákům vysvětlit, co to vlastně znamená rozdíl mezi směrnicí a nařízením? Já ho chápu, ale ono to je opravdu hodně matoucí pro běžného diváka. A hlavně v jakém smyslu to může dále migračně natlačit Českou republiku do kouta? No, směrnice, takhle. Evropská unie, ano, skutečně vydává dva typy právních předpisů. Jeden z nich je tedy, jak jste správně řekl, směrnice a druhý je nařízení. Ono jsou ještě nějaké, ale tyhle dva jsou nejpodstatnější, zvláště pro naši debatu. Směrnice, ta udává mantinely, ve kterých se členské státy musí pohybovat a předpokládá směrnice,
že členské státy si vydají vlastní právní předpis, u nás tedy zákon České republiky, který si může víceméně upravit podle sebe, ale musí se pohybovat v těch mantinelech, které stanoví ta směrnice. To znamená, že ta směrnice poskytuje určitý prostor členským státům si tu právní úpravu přizpůsobit. Kdežto nařízení, to je v podstatě něco jako evropský zákon, to už daleko menší mantinely poskytuje nebo vůbec a přímo ukládá povinnosti. Což třeba, dejme tomu nařízení, je teďka to takzvané GDPR, které spousta z nás zná třeba z práce, to zná nařízení, obecné nařízení o ochraně osobních údajů. Takže ta směrnice dává více volnosti členským státům a nařízení mnohem méně volnosti. To je asi to základní rozdělení, byť tedy v odborné literatuře právnické bychom našli články o tom, že se stejně ty dva typy zbližují, ale to je teoretické povídání, které nepatří do našeho rozhovoru. No a ten problém spočívá v tom, že v současné situaci ty nejklíčovější předpisy migračního paktu, tak jsou ty tři klíčové, což je to procedurální směrnice, dnes je to směrnice, čili, promiňte, jsem se trošku zamotal, chci říct, ty klíčové předpisy, které jsou dneska upraveny směrnicemi, klíčové věci, tak jsou v migračním paktu upraveny nařízeními. To znamená, že se bude zmenšovat prostor pro národní úpravy, pro jaksi rozlet těch národních právních řádů, národních úprav. Já to pak vysvětlím na příkladu, ke kterému vy určitě míříte. Dneska máme směrnici, která říká, jak se projednává žádost o azyl. Máme směrnici o tom, která říká, za jakých podmínek migrant azyl dostane a za jakých podmínek migrant azyl dostane a nedostane. A máme vlastně návratovou směrnici. Kdežto v migračním paktu máme jak ten proces, tak ty podmínky, za kterých bude azyl udílen, upraven nařízením. To znamená, že se tam vlastně zužuje ten prostor pro to, aby si to národní státy upravili podle sebe a řekněme si to na rovinu, zužuje se prostor pro to, aby mohly být členské státy přísnější vůči žadatelům o azyl. A abych si ověřil, že jak si se nebavím o nějakém fiktivním problému, tak jsem si z Eurostatu, čili ze Statistického úřadu Evropské unie, tak jsem si vzal data data migrantů z vybraných zemí, z Afriky a z Blízkého východu, aby nám to neskreslovali třeba migranti ze zemí bývalého Sovětského svazu, případně migranti, kteří migrují uvnitř Evropské unie. A podíval jsem se na to, jaká je jejich úspěšnost při projednávání žádostí o azyl. A zjistil jsem, že skutečně ty členské státy jsou dnes různě přísné. Kdy v prvním stupni, pak ještě možnost se odvolat, tak jsem zjistil, že třeba Česká republika u těch vybraných severoafrických a blízkovýchodních zemí odmítá v průměru 68% žádostí, Maďarsko dokonce 85%, nebo 86, teď se dívám, když to zaokrouhlím, kdežto třeba Řecko jenom 32%, Německo 39% a unijní průměr je 41%. To znamená, když bych vzal unijní průměr a kdy v Evropské unii v prvním stupni z těchto vybraných zemí je odmítnuto 41% žádostí a v České republice 68%, tak je tam zhruba 1/3 rozdíl, kdy tím, že vlastně zúžíme ten prostor pro členské státy a navíc budou dohlížet unijní agentury, jo, ta agentura pro azyl, agentura pro základní práva a také do toho procesu budou zavzaty více politické neziskovky, tak je jasné, že budou muset ty přísnější azylové systémy změknout k nějakému průměru, já nevím, jestli to bude těch 41%, ale rozhodně dojde k tomu, že ty přísné azylové systémy a Maďarsko s Českou republikou, Bulharskem a Rumunskem patří k těm přísnějším, tak budou muset změknout díky tomu, že už nebudou moci mít tvrdší praxi, než jaksi třeba státy jako Německo. A to samozřejmě, toto nucené změknutí, které je jakoby pod čarou, nemluví se o něm, povede také k tomu, že zde více migrantů bude dostávat azyl, to znamená více jich zde bude
zůstávat. Jsou ještě nějaké body, ke kterým jsme se v tomto rozhovoru nedostali? Považujete je za nějakým způsobem za důležité nebo potenciálně nebezpečné a byl by potřeba se o nich nějak zmínit, aby o nich lidé věděli? Dívejte, já bych možná uvedl, že ten migrační pakt skrývá mnoho různých jako zvláštností a je to velmi mimořádně rozsáhlý dokument. Já když jsem si vzal po vlastně finální verzi, která byla nejprve k dispozici v angličtině a byla uveřejněna 9. února, a sečetl jsem si počet stran všech těch 10 předpisů, včetně tedy důvodových zpráv, tak jsem zjistil, že tedy ten počet stran je 1120, čili to je mimořádně rozsáhlý text a v takto rozsáhlém právním textu je určitě skryta spousta dalších problematických míst. A řadu otázek neexistuje odpověď. Já jsem komunikoval a ptal jsem se na spoustu věcí velmi konkrétně odboru azylové a migrační politiky ministerstva vnitra. Ti se mnou určitou dobu komunikovali, nakonec jsem tedy obdržel odpověď, že je to nad jejich kapacity a mám se obracet přímo na Evropskou komisi, což jsem teď v některých otázkách udělal, ale ta odpověď přijde za dlouho. A jedna z otázek, kterou třeba já když mám jako velkou, tak je vlastně otázka, co se bude dít s tím systémem povinné solidarity v takzvaných krizových situacích. Protože jeden z těch právních předpisů tedy řeší situace, kdy najednou přijede velké množství migrantů, větší než jsou kapacity prostě těch přijímacích středisek a řeší, co s tím. A obsahuje taky speciální, řekněme, krizovou úpravu toho systému solidarity. A já se obávám, použiju-li výkladové hlediska, která uplatňuje naše ministerstvo vnitra, tak se obávám, že tam vzniká možnost v těch krizových situacích stanovit více relokací, než členské státy dohromady přislíbí, ale stanovit to jako povinnost. Což by ale znamenalo, že to, co Rada Evropské unie schválí nad to, co slíbí členské státy, tak to by byly vlastně povinné relokace. Možná slyším trávu růst, ale je pravda, že ministerstvo vnitra uplatňuje takové hledisko, že co té radě není paktem výslovně zakázáno v této věci, tak je povoleno. No a tato věc tam prostě výslovně zakázána skutečně není a je tedy čistě na radě, kolik těch relokací schválí. Plus to, že rada i v nekrizových situacích může zvyšovat tu sazbu za neprovedenou relokaci a může ty, řekněme, zlobivé členské státy různě tlačit do kouta a vůbec se nebavím o tom, že mohou být členské státy různě vydírány a za to, že přislíbí relokace, ústupky v jiných věcech. Myslím si, že se s tím bude poměrně bujaře politicky obchodovat s těmi relokacemi, protože ti národní politici si mohou říci, že tady 100 relokací, to mě nic nestojí, to doma nějak vysvětlím, když přinesu něco jiného do toho národního státu. No a myslím si, že takhle postupně budeme svědky toho, že ten problém se začne zhoršovat a zhoršovat. A jen pouhá hrozba tohoto vývoje je podle mého názoru nepřijatelná a s migračním paktem se prostě otevřela Pandořina skřínka. To se mi nelíbí a mám z toho velké obavy. Co mě ještě napadlo? Poslední dvě otázky. První je, jestli pokud ten migrační pakt tedy vejde v platnost, tuším, že to je od roku 2026, když tak mi opravte, jestli se dá demokratickým způsobem zrušit v následujícím volebním období? Určitě dá, je to politické rozhodnutí a každé politické rozhodnutí se dá zrušit a bude to celé záviset na tom, jak dopadnou volby do Evropského parlamentu, protože od nich se bude odvíjet to, kdo povede Evropskou komisi, od toho se bude odvíjet to, kdo obsadí jednotlivé komisariáty a pokud to nabere z našeho pohledu dobrý směr, tak lze předpokládat, že tedy i Evropská rada bude vypadat trochu jinak. Nicméně obávám se, že zájmy jižních států, těch nárazníkových, jsou
bez ohledu na to, kdo stojí v jejich čele, v těchto věcech významně odlišné od těch našich. A myslím si, že jistá šance na zlepšení bude tehdy, pokud dokáže nová politická reprezentace celé Evropské unie, o které jsem mluvil, pokud dokáže najít odvahu k velmi zásadním krokům, jako je například zásadní od podlahy reforma právních předpisů, kterými se řídí Frontex. Ty jsou totiž tak zaneseny lidskoprávní agendou, že ten Frontex je doslova paralyzován. Přitom je to vybudovaná instituce, poměrně rozsáhlá, má strukturu, je funkční a jistě by mohla svou roli plnit. Nastane-li to, nevím, ale rozhodně se to bude odvíjet od toho, jestli se veřejnost ozve ve volbách, které nás čekají, nevím, za 2 týdny. Co se týče voleb, tak některé kandidující subjekty, které se samozřejmě zastávají migračního paktu, říkají, že přeci tohle je lepší, než to vůbec neřešit. Myslíte si, že mají pravdu, anebo by bylo lepší vůbec žádný migrační pakt neuzavírat, než uzavřít tento? No, podívejte, nějaká reforma celé té rozsáhlé legislativy, a ono ani migračním paktem to nekončí, protože se na nás hrne například reforma takzvaného schengenského hraničního kodexu, což je právní úprava, která řídí schengenský prostor, tak nějaká reforma celé té legislativy je samozřejmě nezbytná a byla by nezbytná v každém případě. Problém je, že ty evropské elity migračním paktem vytvořili dojem, že to řeší a že to vlastně vyřešili a myslím si, že v té praktické realitě tím v podstatě uchlácholili veřejnost a vyčerpávají ten reformní potenciál. A ten migrační pakt, já netvrdím, že v něm nejsou nějaká ojedinělá zlepšení. Jsou a jistě třeba to screeningové nařízení, jakkoliv bych mu mohl něco vytknout, tak v zásadě je opatřením, které pozitivní je. Ale to všechno, domnívám se, zcela přehlušuje naprosto nepřijatelný systém povinné solidarity. A já se totiž domnívám, že to všechno je takové šumění okolo a o toto především šlo otevřít tu bránu, otevřít tu pomyslnou pandořinu skříňku a zkrátka tu povinnou solidaritu protlačit. A v okamžiku, kdy tady bude, tak už se možná bude třeba nějak legislativně přizpůsobovat. Ale ta je naprosto nepřijatelná. Pane Kociáne, já vám děkuji za váš čas. Také děkuji za pozvání a mějte se hezky. Vážení diváci, vy prosím sdílejte toto video, protože já považuji migrační pakt za nejdůležitější bod, který se bude projednávat asi v následujícím volebním období a zrovna před volbami do Evropského parlamentu je důležité jej probrat a motivovat lidi, aby zkusili jít trošičku do euroskepticismu, hlavně kvůli tomuto bodu. Nashledanou.